Dobrý den ještě jednou. Vítám vás věrné, kteří jste s námi zůstali i po obědě. Možná se ještě někteří vrátí z oběda nedaleko. Já to už radši začnu, protože ten náš program musíme dodržet, vzhledem k tomu, že ne všichni panelisté tady mohou s námi zůstat. Takže vítejte na druhém diskusním panelu, který se bude věnovat primárně digitálním platformám v Evropské unii. To znamená, víme asi, o čem se bavíme. Je to naše hlavní zaměření naší společnosti pro obranu svobody projevu. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram a tak dále. To je vlastně to, kde jsme my původně začali, kde jsme chtěli být tím subjektem, který pomáhá českému státu regulovat tyto platformy tak, aby nezasahovaly do svobody projevu českých občanů. Bohužel se nám ta situace trošku vyvinula v posledním roce směrem, že nejen digitální platformy dělají cenzurní zásahy, ale dělá je už i přímo český stát, takže ta naše agenda se nám trochu rozrostla a opravdu v tom našem malém složení a malém rozpočtu dneska vlastně nevíme, kam dřív skočit, mám-li použít tento hovorový výraz. Já jsem moc rád, že mohu přivítat naše milé hosty, kteří přijali naše pozvání. Já to vezmu tam odzadu a vítám tady pana náměstka ministerstva průmyslu a obchodu Petra Třešňáka. On bohužel bude muset nás brzy opustit, takže já mu pak dám slovo jako prvnímu, aby stihl nějaké svoje další angažmá v jiném městě na jiné akci. Vítám tady pana profesora Ivo Telce, Jana Hořeňovského, oba dva jsou právníci a jejich tématem bude speciálně unijní legislativa DSA, tady dneska v tomto panelu. A pak tu máme dva zástupce mediálních rad, a to Pavla Matochu, místopředsedu Rady České televize, který tu je nejen z toho titulu členství v této radě, ale i tím, že se jako publicista dlouhá léta věnuje tématu globálních digitálních platform. A dále vítám pana Vadima Petrova, člena Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Zvali jsme ještě jednoho člena panelu. Chtěli jsme tu mít i zástupce Českého telekomunikačního úřadu, protože se zatím proslýchá, použijí termín proslýchá, že by právě ČTU mohl mít ten statut takzvaného digitálního koordinátora a tím pádem svoji speciální roli v rámci té unijní legislativy DSA, která bude tady určovat v České republice, nebo určovat, bude tady hrát roli nějakého arbitra při případném řešení sporů, ale nepodařilo se nám opět získat zástupce pro panel, omluvili se z časových důvodů a nikoho dalšího za sebe neposlali, ale ono to ještě není vlastně úplně, jak si asi záhy dozvíme, jisté, pokud mě pan náměstek neopraví, že ten ČTU opravdu bude tuto roli hrát. Slyšíte to, že? Co s tím uděláme? My si to okno, zavřeme to, nebo bude moc horko? Jenom, abyste tady pak jako nebyli nezavírat, že? Tak jestli to přežijete, dívám se na panelisty, to možná neslyší tolik. Dobrý. Já než dám slovo prvním panelistům, tak já jsem vám slíbil na začátku, že teda jsem přeskočil z časových důvodů ty tři důvody, proč si myslím, že ta konference se koná ve vhodný čas, ve správný čas, a že vám je řeknu až u vína, na závěr. Ale jeden ten důvod si dovolím říct už teď, když se hodí k tomuto panelu. Ty tři důvody, které jsem si nachystal, jsou vlastně spojeny s děním ve Spojených státech, s děním v Evropské unii a s děním v České republice. A tady k tomuto panelu se hodí to dění v Evropské unii. Je to vlastně jenom několik měsíců
kdy se bez nějakého většího zájmu české veřejnosti a většiny českých médií v Evropském parlamentu schválil takzvaný Digital Services Act, zákon o digitálních službách, DSA. Ten DSA do značné míry bere členským zemím pravomoc regulovat ty digitální platformy a vede ty platformy vlastně k tomu, aby nejenom filtrovali, mazali, blokovali obsah nelegální, což je celku pochopitelné, ale i takzvaný obsah škodlivý. O tom, co to je, asi budeme možná debatovat. A před několika dny, takže zase jsme ryze aktuální, před několika dny Twitter ohlásil, že odstupuje od takzvaného kodexu proti dezinformacím, což byl nebo je taková předehra k tomu DSA, protože on začne platit až v srpnu a u nás se projeví až příští rok. Ale ten kodex proti dezinformacím už platí a oni od něho odstupují, což neslo jako následek výhrušku dvou komisařů Evropské komise, teda že pokud opravdu to tak bude, tak bude Twitter odpojen. Tak to je možná taky takový jedno téma, jedna otázka, kterou bychom dneska mohli probrat, ale to nechám ještě na panelistech. Já podobně jako Martina Kociánová tady mám zvoneček a použiju jej naprosto stejně, takže po 5 minutách cinknu jemně a po těch 7 cinknu silněji, aby jsme se fakt vešli do toho limitu a hlavně, aby zbyl čas na vás. Jo? My jsme si toho vědomi, že my jsme začali trochu později a v tom prvním panelu na vás těch otázek moc nezbylo, to nás jako mrzí, ale to nešlo prostě jinak udělat, takže teďka se posnažíme, aby tam ten prostor byl větší. A já už poprosím pana náměstka Petra Třešňáka o jeho úvodní vstup, který by se teda asi měl týkat DSA a já bych to jako poprosil bych o pokud možno nějakou odpověď na otázku, co vlastně máme my jako čeští občané čekat, že nám to přinese do dobrého či riskantního. Pokusím se. Tak hezké odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. V prvé řadě tedy děkuji panu Veselému za pozvání a jak zmínil, musím se hned tady v úvodu omluvit, že musím během pak pár minut se přesunout na další konferenci, kde jsem tu účast slíbil už mnohem dříve, tak jsem to pojal jako takové možná druhé úvodní slovo hned a nevím, jestli se mi takhle, jo, díky, tak já to dám takhle, ať, jo, ideální. A snad to moje rychlé přemístění nebude vnímáno neúctivě jak vůči dalším panelistům, tak vám diskutujícím a účastníkům, protože rozhodně následné diskuze se nebráním a vzhledem k tomu, že jsem se účastnil i projednání ve výborech sněmovny, kde jsem se rozpravy účastnil a reagoval, tak si myslím, že rád budu vnímat další připomínky k DSA, byť to není přímo má gesce na ministerstvu průmyslu. Nicméně vnímám jako nutné ten základní náš vhled a to, že to nevnímáme jako riziko, jako spíš přínos k celé té vaší diskuzi o regulaci digitálních platform. Možná jenom na začátek zmíním a snad to v kontextu té dnešní konference, byť je to hlavní téma, nebude znít z mých úst jako klišé, tak vlastně svoboda je základním právem každého jednotlivce a zároveň tím klíčovým kamenem demokratické společnosti. A v dnešní vlastně době sociálních médií a sítí se ta naše komunikace stala hodně rychlou a rozsáhlou a taky široce dostupnou. A vlastně tahle nová realita přinesla mnoho příležitostí, ale také výzev a otázek, kterými nějak společně musíme čelit. A právě jednou z těchto výzev je zachování a ochrana svobody slova na sociálních sítích při respektování všech dalších důležitých hodnot, jako je ochrana soukromí, ale také ochrana před nelegálním obsahem. A vlastně právě za účelem zajištění spravedlivějšího, konkurenceschopnějšího a transparentnějšího digitálního prostředí bylo na evropské úrovni přijato to zmíněné nařízení o digitálních službách, takzvané DSA. A toto nařízení má
za cíl nastavit ten regulační rámec pro sociální sítě a další online platformy a zajistit transparentnost těchto zprostředkovatelských služeb. Vlastně nařízení stanovuje základní pravidla pro moderaci uživatelského obsahu a dává více práv uživatelům a zároveň je přitom kladen důraz na ochranu svobody projevu a svobodu informací. Nařízení definuje jasná pravidla pro posuzování uživatelského obsahu a pro možnosti mazání nelegálního obsahu samotnou platformou. Je však důležité si uvědomit, že nařízení samo v principu nestanovuje, jaký obsah je nebo jaký obsah není legální. Nelegálnost především vyplývá z práva v jednotlivých členských zemích. To nařízení taktéž platformám dává povinnost poskytnout řádné a věcné odůvodnění uživateli v případě odstranění nebo omezení přístupu k obsahu. Stejně tak smluvní podmínky platformy musí zohledňovat svobodu projevu a informací a musí jasně uvádět informace týkající se právě důvodu možného omezení poskytovaných služeb, zejména informace o veškerých zásadách, postupech, opatřeních a nástrojích používaných za účelem moderování obsahu, včetně toho posuzování založeného na algoritmech. Ministerstvo průmyslu a obchodu rovněž považuje za zásadní posilování práv uživatelů, protože nařízení DSA tuto problematiku řeší, kdy dává uživateli právo se proti rozhodnutí platformy odvolat. Od DSA tak očekáváme, že umožní uživatelům domáhat se lépe svých práv v online prostředí, pokud jim bude mimo jiné nějaký obsah odstraněn. Pro ty velmi velké online platformy, což jsou služby s počtem uživatelů v Evropské unii větší než 45 milionů, navíc stanovuje další dodatečná pravidla, zejména v oblasti transparentnosti, kdy tyto platformy budou muset reportovat, jakým způsobem moderují obsah, ale především kolik lidských zdrojů věnují moderaci obsahu a jak jsou tyto osoby jazykově vybavené pro komunikaci v jazyku té dané členské země. Vlastně nařízení stanovuje nová pravidla v oblasti transparentnosti podmínek používání platformy a algoritmů pro doručování obsahu, kdy musí mít uživatel možnosti zvolit si i doručovací systém, který není založen na profilování. Takže my věříme, že DSA je dobrým nástrojem, který povede k vytvoření otevřeného a bezpečného digitálního prostředí, a to při plném respektování svobody slova a svobody informací. Máme tedy za to, že ta pravidla pro odstraňování jsou již jasně a dodatečně nastavena v tom samotném nařízení, které pro všechny online platformy stanovuje. Pokud bych šel tedy detailněji k tomu, co jsem už říkal, nevím, jaký mám čas, tak nemám čas, tak já možná některé věci... Dvě minuty, tak já to rychle zkusím, protože já jsem si udělal ten výčet, ale ono to bude pak možná obsahem toho, co budou říkat ostatní panelisté. Abych vzal to nejpodstatnější. Povinnost odůvodnění jsem zmínil, v případě, že platforma odstraní obsah a znemožní přístup k obsahu, omezí uživateli viditelnost obsahu, pozastaví nebo ukončí poskytování služby uživatelského účtu, to je popsáno ve článku 17. Povinnosti jasně a transparentně zveřejňovat smluvní podmínky jsem taky zmiňoval, nebudu zabrušovat do detailů, stejně tak možná i povinnost interního mechanismu pro vyřizování stížností v článku 20, kdy pokud se uživatel domnívá, že mu byl příspěvek smazán neprávem, bude mít možnost se proti mazání příspěvku odvolat, napadnout u dané platformy prostřednictvím interního systému pro řešení stížností. Pro ty velmi velké platformy pak dále platí povinnost posuzovat systémová rizika, provádět nezávislý audit, povinnost podávat zprávy o moderaci obsahu, což je taky zásadní. A možná bych tedy mohl na závěr okomentovat i některé obavy, které v souvislosti s DSA zaznívají, například ve smyslu, že by naopak mohla přispět k cenzuře nebo k omezování obsahu odlišných názorů. K tomu je nutné zdůraznit, že pravidla DSA pro mechanismus nahlášení obsahu a jeho případné smazání platí především pro nezákonný obsah. Takže pokud by uživatel nahlašoval jiný než ten nezákonný obsah, platforma nemá povinnost podle DSA takový obsah mazat. Stejně tak oznámení uživatele o nezákonném obsahu musí být řádně zdůvodněn.
Možná, co bych zmínil tedy na závěr a na co se ptal pan Veselý, tak snad na to odpovím. Aniž bych zase dál možná zabršoval do detailů. DSA je nařízení, které vejde v účinnost v únoru 2024. Tím se automaticky otevírá otázka, zda je to nařízení nějakým způsobem nutné implementovat. Vzhledem k určitým národním specifikacím rozhodně ano, a například osobně považuji za ten opravdu vhodný moment pro veřejnou diskuzi právě otevření té legislativy, kdy se bude DSA implementovat. Především tedy je to, se počítá s tím, že se stanoví role koordinátora pro Český telekomunikační úřad. Tím jsem skončil, tak se omlouvám. A možná tedy důležitá informace, že ten návrh by měl být předložen již během tohoto léta. Takže ještě jednou děkuji za pozvání, omlouvám se, že za chvíli budu muset odejít a přeji příjemný zbytek konference i dne. Děkuji panu náměstkovi. Ještě než opustíte nás, mohl bych nám kratičký výjimečný dotaz, aby to teda jsme všichni pochopili správně. To DSA vchází v platnost, myslím, že v srpnu, ale u nás v České republice začne platit až v únoru 2024? V únoru 2024 je účinnost. Děkuji. Takže děkuji panu náměstkovi za jeho vstup. Pokud teda musí utíkat, je nám to líto. Můžeme se třeba na vás obrátit s případnými dotazy, které tady dneska zaznějí, že bychom pak vaše odpovědi zprostředkovali zájemcům třeba na našem webu? Určitě. Něco takového? No. Děkujeme. A pokročíme dál. Já předám slovo dalším panelistům a zeptám se pana profesora Telce, jestli je taky takový optimista jako pan náměstek. Děkuji za udělení slova. No, to jsou nálepky. Optimista, pesimista, dezolát. To jsou nálepky, taky nepoužívejme. To jsou už dneska zakázaná slova, tady toto všecko. Jinak venku na ulici probíhá demonstrace Jižního Pacifiku a Jihovýchodní Asie proti eurocentrismu. A nebo ne? Možná Dezi nebo Misi. Mimo jiné, co to je dezinformace? No tak to je jasně řečeno, jediná právní definice pojetí je ve válečných pravidlech, že to je přípustná válečná lest. Tak praví Haagské úmluvy o válečných pravidlech, o pravidlech ozbrojených konfliktů. Všechno ostatní jsou politické definice, pokud vůbec existují. Nás to z hlediska právního až tak moc netrápí, protože my se držíme pojetí, co už tady padlo od pana senátora dopoledne, skutková tvrzení, jsou buď pravdivá nebo nepravdivá. Já tady vycházím z mediálních zákonů, třeba ze zákona tiskového a podobně to máme u rozhlasové televizního vysílání. Skutkové tvrzení buď pravdivé nebo nepravdivé. Může být samozřejmě ta nepravda spočívat také ve zkreslení pravdy nebo v neúplnosti. A vedle toho jsou hodnotící úsudky, hodnotící soudy, které vyjadřují určité názory, určitá mínění. A tam je ta svoboda jaksi naprosto volná, pokud by eventuálně nevybočili třeba do nějaké hrubé urážlivosti. Ale pozor, aby to, ten hodnotící soud byl jaksi po právu, nebo uznatelný, řekněme i tak společensky, tak on musí mít pravdivý věcný základ. Vše ostatně otázka víry. Když to tak rozškatulkujeme, tak prakticky nemohu nikoho postihnout, protože já řeknu, že věřím v to nebo ono, buď tam bude metafyzický prvek, nebo nepůjde, ale více mě z toho vyjdu ven. Pozitivní je, no zase jak se to vezme, Evropský soud pro lidská práva ve Štrasburku má takovou ustálenou judikaturu, která se týká svobody projevu, a už od roku 1976, to byl případ Handyside versus Spojené království, rozhodl, tak se táhne, že prostě jsou jaksi po právu, zákonné i takové hodnotící názory nebo soudky, které jsou šokující, zneklidňující, zraňující a podobně a tečka. Jenže do toho nám vstupuje emočně naprosto rozjitřená společnost, která navíc technologizovaná,
A jsou tady dvě nebezpečí, s kterými si právo prostě v celku neví rady. A nevím, kdo by si s tím taky viděl rady. Jedno nebezpečí prostě, to jsou lidské vlastnosti. Jo, to je prostě vytřeštěnost, to je morální panika, která se proniká, promítá třeba do politické paniky a podobně. A druhá věc je algoritmizace a vůbec technologizace společnosti, kde jsme na začátku a dorazí to umělá inteligence, autonomní, to naprosto dorazí. Tam už nikdo nebude vědět, co je pravda nebo nepravda. Jako. Už se chystají na proti programy, které to budou odhalovat, ale takový optimista nejsem, kdyby si tu nálepku teda dal na čelo. To prostě musí asi se vyžít. Musí se to asi vyžít, řešit individuálně ochranné případy. Co může udělat český stát, to momentálně neudělá. Já tady jsem si napsal v mezidobí asi 6 bodů konceptu vládního usnesení, které vláda nepřijme. Ačkoliv tam 4 lidi, dneska už jenom 3, osobně znám. A určitě bychom se nepohádali, pivo bychom si navzájem zaplatili, ale vláda to nepřijme. Já potom na závěr řeknu. Možná nějaká jiná, nebo cizí, já vím, který stát by to udělal. Tak, jedna otázka, která vede velkým nedorozuměním, je pojetí cenzury. Co je vlastně vůbec cenzura? To se někdy říká tak běžně toto slovo, ale my žonglujeme se slovy. Pozor, to, že vám někdo smaže nebo příspěvek nebo udělí nějaké ben na nějakém Facebooku nebo na YouTube a podobně, to není cenzura. Pakliže. A tady musí být to pakliže. Cenzura v právním smyslu, já se držím toho právního smyslu, to povím proč, nebo to řeknu rovnou, protože se chovám trošku jako přízemní advokát, já už jsem jednou říkal tady v této místnosti, kterou mám docela v oblibě, tak jsem říkal, že mě zajímá, koho zavřou. Jestli zavřou klienta jenom, nebo klienta i se mnou. Jo, víc už je trošku nad rámec, to už je politika, jo, tady toto. To je klíčový a poslední bod je i pro mě osobně docela klíčový, tam už pojištění neplatí. No, tedy jinými slovy, ta cenzura znamená zásah orgánů veřejné moci, tedy státu, ale pozor i mezinárodní organizace jako EU třeba, nebo i jakákoliv jiná VHO, zásah orgánů veřejné moci do svobody projevu, který může ovšem sledovat leccos, on může sledovat určité správní uvážení, dokonce hodnotové uvážení. Když si vezmeme to solidního, počestného CK cenzora, který bělil bají za první republiky, bělil ty novinové sloupce, každý věděl, co tam je asi napsáno zhruba, takže to bylo vybíleno, takže každý věděl co, tak to byl taky počestný občan, sledující prostě mravy, sledující prostě určitou lojalitu státní a tak dále, což nutně nejsou vůbec špatné vlastnosti tady toto. A docházíme k hodnotovým střetům. Ty jsou vždycky. Už, jak říkám, i lidojedi mají prostě svůj hodnotový, morální, etický kodex, nepsaný samozřejmě. Ale problém je prostě v tom, kdo co za ty hodnoty považuje. A tam se asi úplně moc nezhodneme, možná úplně ne ani tady. Tak, k DSA. DSA, a k tomu návrhu vládního usnesení. DSA má určité riziko, nebo dvě určitá rizika. Jedno riziko spočívá v tom, že za systémové riziko považuje závažně negativní dopad na duševní pohodu. Well-being, to snad na světě nikdy nebylo, jako, jo, tady toto. To je totální úlet, naštěstí teda nešlo to z Evropské komise, ale cestou až Evropském parlamentu, nicméně to platí, to je problém. Můžeme ho nějakým způsobem zmírit, to je ochrana emocionality. Váš příspěvek mě znepokojuje, systémové riziko, sledované, útvar souladu a tak dále. Určité riziko cenzury tam je pro případ zneužití, ale... A to spočívá v tom, že je tam prostě povinná spolupráce s orgány Evropské unie jako s orgány veřejné moci. No to je dost teda síla jako velká, to jsme tady tak, no to je v podstatě to je. Má to právní povahu cenzury tady toto. Otázka, jak se to bude samozřejmě uplatňovat a je tady ještě jeden velký problém, na který bych upozornil v tom v nepřijatelném vládním usnesení, že máme obrovský rozpor mezi mezinárodním evropským lidskoprávním řádem a českou listinou a listinou základních práv Evropské unie. My všude máme meze dovolené, taxativně vyjmenované, které jsou v celku jasné a tak obecně srozuměné, kdy je možné zákonným způsobem sáhnout omezit tu svobodu projevu. Evropské unii ta listina to nemá. Tam stačí obecná proporcionalita.
Totiž pokud řeknu, že well-being je prostě to, ta největší hodnota, kterou potřeba sledovat, aby nebyl rozrušován. Některé příspěvky mě fakt teda rozrušují, to já musím říct, jako, ale opravdu hodně. Jako, tak v tomto případě prostě to budeme předávat přes svobodu projevu. A kdo to bude řešit? Pravděpodobně v rámci mimosoudního řešení spolu Český telekomunikační úřad, no děkuju, ale jinak se to hodilo na civilní soudy, okresní soud ve Vsetíně. To bude aplikovat. No. Takže ten návrh, to usnesení, teď jim přečtu, jako, ale to nevadí. Co na to ještě dojde řada. Jsou tam prostě možnosti, ale muselo by se zavést zjednodušená soudní ochrana v civilním řízení, nejlépe cestou tribunálu soudního typu, obsatost finančního arbitra. To je jeden zkažený večer. A to je jedna věc pro vládu. Druhá věc, novelizovat občanský soudní řád v tom smyslu, abychom více přitáhli do pravomoci českých soudů a místní příslušnosti zahraniční osoby. To se týká spíše mimo EU, teda těchto, nebo ne, spíše mimo EU. To se dá udělat taky, to by nikoho nebylo. A obsat finančního arbitra, to by taky nikoho nebylo. No a pak je tady ovšem obrovské úskalí, které nám už teď začíná mařit budoucí předseda ústavního soudu. Ale on to myslel asi trošku tak profesně, kariérně, ne, možná tak úplně. A to je ten rozpor mezi evropským právem a českým ústavním právem, protože nebyla přijata ústava pro Evropu, která tuto měla jako smlouva, měla tuto přednost, a nebyla přijata. Jenže tlačí se to bokem. DSA, jak to, že tam má to A na konci, Act, zákon, kdy to mělo by v té ústavě pro Evropu, která nebyla přijata. My to překládáme jako nařízení. A oni tam tlačej politicky a tlačí to soudní dvůr v Lucemburku. Proč? Protože tam jsou soudci, kteří nic jiného neumí, oni prostě dělají ty rybolovy a to evropské právo a na to jim šahat, má kariéru 40 vybudovanou a potom řekne, že je tady trošku na nic. Takže ještě to vládní usnesení nepřijaté končí takovou trošku pokynem téměř pro zpravodajské služby, ale i takovým politickým obecným. Já to řeknu trošku otevřeně, ale cesta tady je postavit dvě mezinárodní organizace proti sobě. Já vím kterou. Radu Evropy a Evropskou unii. Rada Evropy nemá Rada Evropskou unii a má svůj soud, který je lepší. Děkuji. Děkuji, Ivo Telec to byl. A nyní pohled dalšího právníka v našem panelu, který se na DSA docela soustředí, a to je Jan Hořeňovský. Já vemu tenhle mikrofon a budu doufat, že funguje. Já bych možná na začátek řekl, že byť my tady něco říkáme, tak vlastně to, jak to DSA bude fungovat v praxi, tak je dost jako neznámý. To znamená, pořád jsou to nějaké jako předběžné pohledy a může se ukázat, že v podstatě to je úplně jinak. S tím, že já se teda zaměřím velmi úzce na to DSA, s tím, že profesor Telec teda řekl nějaké riziko, který on vidí, já vás ještě tak upozorním na některá další a pak se o tom můžeme promluvit. SOSP, vy říkáte, že vlastně jako nezákonný obsah, to všichni chápeme, to je jako v pořádku, ale v tom právu to mnohdy platí tak, že ďábel je skryt v detailu. Takže já bych vám tady jako doporučil se zaměřit i na to, jak DSA definuje třeba ten nezákonný obsah, protože i tady lze nalézt zajímavé věci. Obecně DSA, v podstatě, když určuje, který obsah se bude mazat, tak jsou to v podstatě dvě kategorie. Jedno je právě ten nezákonný obsah a druhý je obsah, který je v rozporu se smluvními podmínkami. A já tady v tom krátkém představení se podívám na obě tyto roviny. Článek 3, písmene H, DSA, tak definuje nezákonný obsah takto, já vám to přečtu. Informace, které nejsou v souladu buď s právem Unie, anebo s právem některého členského státu, za podmínky, že toto právo je v souladu s právem Unie. A jak se jako zamyslíte nad tím slovem některého, tak je to podle mě docela jako zajímavé slovo, protože to v podstatě jako interpretativně může znamenat spoustu věcí. Taková jako horší interpretace je, a já doufám, že není pravdivá, myslím si, že nepřeváží, jo? Ale to slovo některého lze interpretovat i tak, že pokud ten příspěvek na sociální sítě je v rozporu s jakýkoliv ustanovením jakéhokoliv právního řádu v celé Evropské unii, tak v podstatě ta sociální síť má povinnost to smazat. To znamená, že v podstatě pokud bude český příspěvek v rozporu s právem Bulharska, tak může z toho vyplývat povinnost to smazat. A jako v těch právních řádech různých států najdeme různé věci. Dokud třeba Velká Británie byla členem Evropské unie, tak tam je furt jako trestné, byť se to jako neaplikuje třeba blasfemy ve vztahu jako k církvi a tak dále. Že?
To slovo některého podle mě jako je velmi problematické. Ani anglický nebo třeba španělský překlad nám příliš nepomohou. V angličtině se používá slovo any a ve španělštině qualquer, takže je to něco jako velmi podobného. No a i pokud se vezme ta druhá interpretace, tudy, že to je vázáno na nějaký konkrétní právní řád, tak to opět má spoustu problémů, protože se jí neříká, který právní řád by to měl být a jak se to rozhodné právo určí. Což jako pokud to není nějak určeno, tak si myslím, že to může vyvolat jako spoustu a spoustu problémů. Ve vztahu k tomu nezákonnému obsahu, jak ještě je tam stanoveno, že je to nezákonnost obecně, bez ohledu na přesný předmět či povahu tohoto práva. A z tohoto je důležité dovodit, že nejde pouze o veřejné právo nebo ještě specifičně třeba trestní právo. Jde opravdu o jako celý právní řád v celé komplexnosti, a což jako vyvolává opět velmi zajímavé otázky, které nejsou zodpovězeny, třeba otázka personalizace práva, protože samozřejmě třeba soudci nebo učitelé mají jako různé zákonné povinnosti, které omezují to, co oni jako mohou říkat. Takže to jako otázka, jestli třeba sociální síť musí jako zjistit, že ten člověk je učitel a že to, co říká třeba v rozporu se školským zákonem, a pak to mazat, a místo, aby to dělal, spíš bude mazat jako preventivně ve velkém. A taky ten celý právní řád je docela komplikovaný, protože to není pouze veřejné právo, ale i právo soukromé, což opět může vyvolat spoustu problémů. Když se podíváme na tu druhou kategorii těch věcí, které se budou mazat, tak je to obsah v rozporu se smluvními podmínkami. A třeba by se člověk řekl, že ty smluvní podmínky si můžou určit sami provozovatelé, tudíž Elon Musk by si třeba mohl určit, že to může být americký první dodatek. A takhle to ale není, protože DSA, byť se tváří tak, že ty velcí provozovatelé si ty smluvní podmínky můžou určit sami, tak ale zároveň jako stanovuje omezení, kdy to, že to tak jako být nemůže. Ty smluvní podmínky, těch limitací v DSA je hodně, třeba článek 14, tak stanovuje povinnost přihlížet k právům a oprávněným zájmům všech stran, včetně základních práv příjemců služby. Tady dobrá věc je, že zde například zmíněna svoboda projevu, ale riziko je, že v té aplikaci potom se bude dávat přednost jiným zájmům, než je svoboda projevu. Nejklíčovější problém podle mě jsou ty systémová rizika, která zde už zazněla, a tam jsou, je tam nejen ta duševní pohoda osob, je tam i veřejné zdraví, je tam tělesná pohoda, je tam nepříznivé dopady na občanský diskurs, což podle mě míří na dezinformace, byť to slovo dezinformace v tom nikdy není, dopad na volební profesi, pro procesy, veřejnou bezpečnost a tak dále, a tak dále. Znamená, je tam velmi široká definice systémových rizik, do nich se lze jako zahrnout třeba i boj proti dezinformacím a tak dále. Ale nikde to není přímo, je to vždycky pouze otázka interpretace. A to, co se dělá tady, jestli ve vztahu k těm velkým platformám a velkým vyhledávačům, tak ona jim ukládá povinnost zavádět rozumná, přiměřená a účinná zmírňující opatření ve vztahu k těm systémovým rizikům. A tady právě to je odpověď na otázku, že ta sociální síť nemůže určit, jaké ty smluvní podmínky budou, protože musí dbát na přesně na tyto jako rizika. A ty povinnosti, které z toho vyplývají pro sociální sítě, úprava smluvních podmínek, to vyplývá z článku 35.1 odstavec B. A taky z toho vyplývá úprava postupu při moderování obsahu, což v podstatě jako si představte, že to úprava algoritmů, které moderují ten obsah. A samozřejmě jako říkám, tohle to jsou jako určitě jako teoretický problémy nebo problémy, který ten zákon jako nastiňuje. To, jestli se v praxi ukážou jako extrémně problematický nebo naopak jako bezproblémový, to nevíme. To prostě to se určí během té aplikace, to se určí během té implementace. To je něco, jako na co vám jako žádný solidní právník podle mě dneska nemůže odpovědět. Ale minimálně jako to, jak je to definovaný, to, co říká ta jazyková stránka té právní normy, tak je v tomhle tom jako, v tomhle tom velmi problematická. Ještě úplně třetí na závěr, mám poslední minutu, nebezpečí, které tam vidím, tak jsou krizové situace. Nějak, protože prostě ty základní svobody obecně tak jako velmi trpí pod nouzovými stavama, krizovými situacemi a tak dále. A tady jak v článek 36, tak článek 48, tak stanoví určité možnosti komise přikazovat sociální síti právě jako ve vztahu k ochraně veřejné bezpečnosti, veřejného zdraví. A opět je to jako třeba náš nouzový stav jako neumožňuje omezit svobodu projevu jako vůbec, ale to DSA zde jako vkládá možnost jako za různých krizových stavech do té svobody projevu zasahovat, což jako může být opět zneužitelné. S tím, že to, co jsem tady říkal, tak se v podstatě jako moc netýká toho procesu,
u těch konkrétních uživatelů, kde si naopak myslím, že v podstatě pro toho konkrétního uživatele tak DSA jako procedurálně určitý pozitivní přínos má, protože minimálně stanovuje ten proces, že on se může odvolat, pokud neuspěje u odvolání, může to dát k tomu rozhodčímu subjektu, pokud neuspěje tam, může to jak soudu, a tam zase to má jako ještě jiný problém, že to není moc jako ve vztahu třeba k příslušnosti soudu vyřešeno a tak dále, a tak dále. Tak jo, tak já děkuju. Děkuji. Já bych si dovolil tady ještě využít toho vstupu Jana Hořeňovského k kritické doplňující otázce, že to téma DSA bychom chtěli nějak aspoň rámcově uzavřít před obecnějšími úvahy dalších pánů kolegů v panelu. Nás asi všechny zajímá jako české občany, uživatele sociálních sítí, ten praktický dopad. Takže jestli byste ještě mohl kratičce jenom dokumentovat, jakou změnu DSA přinese v tom, že když mě smažou na Facebooku nevinný příspěvek, jak rychle já se mohu do moci nápravy, aby byl vrácen, takže je na rovina, a jakou satisfakci bych mohl obdržet třeba, když to je firma, která do toho svého profilu investovala nějaké peníze a teďka oni to na měsíce zablokují. Tady to je jako zase těžko říct, bude to záleží na té implementaci. To obecní nastavení je, že vy byste, jako, že budete mít lepší možnost podat odvolání v rámci té sociální sítě. A pokud vám tohle to jako nevyjde, tak můžete podat nějaký ten podmět tomu v podstatě jako tomu rozhodci. A ten rozhodce by měl rozhodovat poměrně rychle, flexibilně. Jako ten problém, který to DSA má, je, že to, co rozhodne ten rozhodce, pro tu sociální síť není závaznou. Totiž pokud by se ta síť jako rozhodla to na to nereagovat a nevyhovět jako názoru toho rozhodčího soudu nebo toho arbitra, tak vy se budete muset obrátit na ten soud a to bude trvat dlouho. Jo. Takže v podstatě bude to záležet na tom, co budou dělat ty národní koordinátoři, bude to záležet na to, jak budou fungovat ty rozhodčí soudy, bude to záležet na to, jako co se stane v rámci té síti, a jako dneska na to podle mě nejde objektivně jako odpovědět. Může tam být zlepšení, ale naopak může to vypadat stejně, jako to vypadá dneska. Jak dlouho by to mohlo trvat? Řádově? Možná profesor. Dnu? Nebo? Leta. Roku. OK, aby jsme to věděli, jo? Takže ani ne dnu, ani měsíců. OK. Dobře. Pochopili jsme z toho možná všichni to, že DSA byl schválen. Nicméně v únoru 24, jak pan náměstek říkal, teprve dojde k české implementaci. A tady teda, pánové, jestli jsem dobře pochopil, říkáte, záleží strašně moc na té implementaci a možná bude do jisté míry jiná v zemích, které, řekněme, mají velice striktní výklad, co je svoboda slova, řeknu třeba Německo, Francie, anebo speciálně Irsko. Jo, možná v tuto chvíli se z členských zemí EU takovým tím cenzurním jestřábem se stává v našich očích Irsko. Skotsko už není v EU, takže Skotsko nechme stranou, tam to je ještě možná o stupeň horší, ale ta implementace u nich teda může být úplně jiná, než třeba zvolí Poláci, než zvolíme my. Jo, takže zase hodně záleží na nás, hodně záleží na našich politicích a na té komunikaci, nechci říkat tlaku, ale komunikaci a přesvědčování a argumentaci, co má smysl, co by českým občanům pomohlo a co si oni přejí. Děkuji, pánové. Posuňme se trošku jinam. Máme tady odborníky, kteří se pohybují v mediální legislativě a možná se na to dívají z trošku větší výšky. Takže já dám teďka slovo Pavlu Matochovi a jenom ho tam třeba trošku jako pušťouchnu, jestli by mohl se taky zamyslet nad tou otázkou, kdo teda by měl mít největší vliv na rozhodování o svobodě projevu v České republice na digitálních platformách? Má to být teda český zákonodárce, parlament, nebo digitální platforma se sídlem většinou v Kalifornii, nebo úředníci v Bruselu? Děkuji za slovo a děkuji za pozvání na tuto konferenci. Nepovažuji se za odborníka na mediální legislativu.
Jsem třetím rokem místopředsedou Rady České televize a 30 let se v médiích pohybuju jako novinář, publicista, takže lecos o tom oboru vím a rád bych se s vámi rozdělil a diskutoval několik postřehů a bodů, které k tomu mám. A zároveň pak i s předřečníky tu otázku DSA. Za sebe předesílám, že teda vůbec žádnou důvěru nebo pozitivní důvěru tato regulace ve mně nebudí. Když jsem slyšel, že bude regulovat, respektive že se může popotahovat příspěvek, který naruší něčí well-being, tak mě to zní děsivě. A myslím si, že jestli něco může pomoci a posunout tu kterou platformu k lepšímu, tak to není regulace Evropské unie, ale jak jsme viděli na Twitteru, je to změna vlastníka. A protože na Facebooku ke změně vlastníka nedošlo, tak před tím mým nějakým teoretickým zarámováním dva konkrétní příklady z posledních týdnů, které ukazují, jak Facebook moderuje obsah. První se týká asi měsíc nebo jak starý příklad, kdy Facebook smazal příspěvek Ježíš zemřel, abychom mohli žít. Jo, tak obrovská platforma, západní civilizace, židokřesťanská civilizace, smaže někomu příspěvek, který je vlastně jádrem křesťanství, Ježíš zemřel, abychom mohli žít, a uvedl tam důvod Facebook, tak jak DSA po něm požaduje, a důvod je, že jde o nenávistný projev. Jo. A pak druhý příspěvek, který mám z první ruky, vydavatelství Argo minulý měsíc vydalo knížku Memoáry šachového velmistra Lubomíra Kaválka. Vidíte už i z obálky šachista a jsou tam figurky. Rozehraný život Lubomír Kaválek. Psal to s literární formou, tomu dal Jan Novák, který psal Mašíny. My jsme vydali krátce poté, myslím Pražská šachová společnost, kterou jsem před 20 lety zakládal, sbírku partií téhož velmistra Lubomíra Kaválka. Kaválková lavina, zase i emblémy šachových figurek. A protože ty knihy prodáváme, tak jsme na našich účtech na Facebooku o tom napsali a chtěli jsme si zaplatit reklamu a propagaci těch příspěvků, a ta reklama propagace byla zamítnutá a jako důvod bylo uvedeno, že jde o obsah pro dospělé. Jo, takže pro Facebook tady to, jestli je erotická literatura nebo to. A nevěřím, že DSA, jak tu bylo prezentováno, to posune k lepšímu. Myslím, že to posune k horšímu, že dostane ta platforma víc nástrojů, jak odůvodňovat ty své cenzorské praktiky, byť cenzorské v úvozovkách v kontextu toho, co říkal pan profesor Telec. A nyní tedy to, co bych rád zmínil. Já, jak již moderátor uvedl, je otázka, já jsem tady zástupce trochu médií, a ta média jsou speciální institucí, a sociální sítě se někdy vydávají za média a někdy se za média nevydávají. A je důležité si říct, jestli to média jsou nebo to média nejsou. A protože těch konsekvencí je pak strašně, strašně moc. Já sám jsem přesvědčen o tom, že sociální sítě jsou jistým druhem agory, jako byla starořecká agora, nebo jistým druhem Hyde Parku, jako je Londýnský park. Každý si může přinést svoji bedínku a říkat si tam, co chce, a má jistotu, že mu strážník nerozbije tu bedínku a nezavře ho do vězení a nezruší jeho projev. A odpovědnost za to, co říká, nese jenom ten člověk, který mluví. Nenese to správce toho parku, nenese to správce té agory. A tím pádem
oni by také neměli moderovat to, že vystoupení toho řečníka na té Berlínce narušilo něčí well-being. Pokud by to byla média, ty sociální sítě, tak potom samozřejmě mohou moderovat obsah. Šéfredaktor má právo určit, jaký článek v těch novinách bude a jaký článek v těch novinách nebude. Ovšem, pokud chtějí mít tuto pravomoc, jako mají šéfredaktoři v médiích, no tak pak musí nést odpovědnost za to, co je na nich publikováno. Potom tu odpovědnost nenese ten, kdo to napsal, ale primárně to nese to médium, tedy to platforma. Takže je potřeba si říct, jestli jsou sociální sítě médium nebo nejsou, a není možné, aby v jednu chvíli říkali, my jsme jako médium, my můžeme regulovat a mazat a rozhodovat, co tam dáme a co ne, a kde snížíme dosah. A na druhé straně říkali, my nejsme médium, my nejsme odpovědní za to, co tady bylo napsáno. Děkuju. Tak, děkuji, to byl Pavel Matocha. A máme tady dalšího zástupce mediálního světa, takzvané Velké rady, pana Vadima Petrova. A já bych to odpíchnul od té zmínky, co říkal Pavel Matocha. A teď nevím, Vadime, jestli nebudete souhlasit, jsou platformy média, anebo to jsou spíš služby typu telekomunikaci nebo České pošty, které distribuují obsah, do kterého by neměli zasahovat? Dobré odpoledne už, děkuji za pozvání, slyšíme se tak já půjdu blíž k mikrofonu. Já si myslím, že tohle je úhel pohledu, který platí do doby minulý, ten svět se mění. A my tady vlastně potřebujeme i se podívat na to, jak vypadá ta současnost a možná najít si k tomu nový pojmy, nový cesty, nový způsoby, jak to uchopovat. Jeden určitě z těch úhlů pohledu je algoritmus. O tom se mluví, o tom mluvil Ivo, tuším taky, algoritmizace společnosti, a ona je digitální, ona je ta počítačová a je taková ta analogová, to je ta stávající, a to byl člověk, jeho uspůsobení a jeho způsob myšlení, jeho preference, jeho výbava, jeho genofond, jeho sociální pozice, všechno možné, jeho kultura, vzdělání, inteligence, a to je taková ta, ve výsledku to hodí nějaký, teda výsledek to přinese, který je daný právě tou klasickou, tím klasickým algoritmem. Jo. Já vlastně od pánů na rozdíl teda jsem trošku jinde, já jsem pod palubí toho parníku, oni nastavují rámce a já jsem cenzor. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání je ten, který hlídá dodržování zákonů. Ty zákony určují, co se smí, co se nesmí. Tam je opravdu to, jak bylo řečeno, v zákonech se píše a specifikuje, kdy je v médiích přípustný zásah orgánů veřejné moci omezit to, co se v médiích píše. A na to je právě zřízena Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, tedy pouze v té audiovizuální oblasti. A my to hlídáme. My dozorujeme 900 subjektů, mezi kterými jsou rádia, televize, jsou tam různý internetové projekty, jsou to třeba i porno servery, které jsou registrovány podle našeho zákona tady u nás. A my sledujeme, jestli neporušují zákony. Ne, jestli se nám to líbí nebo nelíbí, ale my interpretujeme ten zákon. Na rozdíl od malé rady, kde je Pavel, tak my máme jednu obrovskou výhodu. My máme úřad, my máme analytiky, kteří tam jsou právníci, tam jsou lidi, kteří umí pracovat s daty, a oni nám vlastně připraví podklad, a ta rada 13 člena, to jsme teda jako my, kteří se tam dostanou na základě rozhodnutí poslanecké sněmovny, posuzuje vlastně ta doporučení toho úřadu těch analytiků. Takže vlastně je to taková pojistka demokracie, že těch 13 lidí, nad náma už není, kromě soudu, autorita, ale nikdo nám nemůže říct, jak my máme rozhodnout. My můžeme rozhodnout nějak a soud to může zvrátit, ale vlastně nikdo nás nebude mentorovat, že jsme rozhodli špatně. To my jsme jakoby největší arbitr, nejvyšší arbitr. Což je možná nějaká analogie k těm sociálním sítím a k tomu, že jste se bavili tady předtím, do jaký míry vlastně budou národní
koordinátorové moci zasahovat vlastně třeba do těch sociálních sítích. Upřímně říkám, já to moc nevidím, protože ty subjekty, které u nás nejsou registrovaný a vysílají u nás, ať jsou to právě sociální sítě, ať je to Facebook, ať je to zase na druhé straně Google nebo Netflix nebo kdokoliv další, tak my na něj nemáme jurisdikci a kdyby se nám náhodou něco nelíbilo, tak respektive, když si lidi stěžují, tak my rovnou řekneme, že to teda není naše kompetence a pak ať si teda stěžují, jestli se jim něco nelíbí, tam do těch vyšších pater vlastně toho světa Evropy a tam narazí na to prostředí, o kterém pánové mluvili. To, co je zajímavé, to, co vlastně se obecně neví, nevím, do jaký míry to ví Pavel, ale vlastně ten zákon náš, ten hlavní vysílací, podle kterého my postupujeme, to je zákon 231, který byl napsán v roce 2001 a podle kterého pořád my jedeme, tak byl teďko novelizován a na základě směrnice Evropské unie byl tam implementovány instituty, který se jmenují seberegulace, self-regulace a etický kodex. Což je strašně zajímavý institut, protože Dan dopoledne říkal o tom, tak nám řekněte teda, co se stanovte dogma, co se nesmí, pak stanovte sankci a kdo to poruší jak dogma, tak bude vystane sankci a bude to prostě jasný. Bude to jako u Bible, u náboženství, že prostě o určitých věcech se nesmělo pochybovat a rozhodovala to autorita. To, co vlastně teďko přichází a to, co se děje, a my první ty etické kodexy, které jsou manuály, podle kterých mají postupovat právě třeba v tuto chvíli televize, tak první dostáváme a ty si dávají dohromady ty samotní provozovatele, ty etické kodexy, ty pravidla hry. Ne, že stát říká, toto se nesmí a toto se smí. Řekli si, tady máte zákon, se pohybovat musíte, to my budeme dohlížet pořád ten zákon a budeme pořád jako říkat, kde je porušení, neporušení zákona, ale vlastně ty etické kodexy jsou daleko jemnější, kdy zachytit něco, co se jako by třeba by jako nemělo říkat, nebo naopak, že se z něčeho říká málo, ale to si rozhodují právě ty jednotliví provozovatele. Oni se dohodnou se s nějakou asociací, nějakým svazem a řeknou, vy pro nás budete vykonávat tenhle ten dohled, dáme dohromady tenhle ten etický kodex, podle kterého my pojedeme a naše velká rada, vlastně to je ten nejvyšší regulátor v této oblasti v zemi, do toho nebude moc mluvit, může napomáhat, může spolupracovat pouze na žádost té asociace, toho vlastně toho regulátora, můžeme zaujímat stanoviska taky na žádost a můžeme doporučovat, když se nám něco nebude líbit, ale je to rozhodnutí vlastně té asociace a toho dohlížitele, že vlastně jako to veme v potaz, tu naši připomínku. Takže jinými slovy, pokud etický kodex a tyhle ty dozorové orgány nepůjdou příliš za hranici zákona, tak jako vlastně nic moc se pořád neděje. Ale ten princip, který je strašně zajímavý, je tom, že vlastně se deleguje pravomoc a buduje se tímto autocenzura. A to je vlastně ta největší, použiju slovíčko zrada, která se děje, že ten stát jako si neosobuje příliš práva na to určovat, co se má, co se nemá. Ale řeknu, Dané, přijď s nějakým, jestli chceš dělat svou práci, jestli chceš veřejně mluvit, tak řekni, co budeš říkat a přijmi pravidla hry, my ti je akceptujeme, registrujeme, do toho kecat nebudeme, ale tam si nastavíš vlastní pravidla hry, do jaký míry vlastně budeš něco říkat a o čem budeš mlčet. Tak to je jenom vlastně to, co se děje. Tady jenom ještě poslední větičku, jestli můžu. Já jsem se koukal do těch, zatím přišly dva ty etické kodexy a tam vlastně je to asi, se nic nestane, když to řeknu, krajské televize, kterých je jakoby hodně, nebo těch jednotlivých těch provozovatelů, tak si řekli, že budou vyváženost posuzovat zejména podle váhy jednotlivých politických stran a ta váha bude odvozená z výsledků voleb. Což je nevinná větička, ale ve chvíli, kdy prostě to tam je, no tak vlastně ty, kteří jako neuspěli ve volbách, tak z hlediska vyváženosti by jako se do toho vysílání vůbec neměli dostat. Jo. A takováhle nevinná věta vlastně může poměrně hodně měnit to prostředí, v kterém ta média žijou a v kterém fungují. Tak, děkujeme Vadimu Petrovi a první kolečko máme za sebou.
Ještě než dám slovo vám do publika, tak si tady ještě uzurpuju chvilku času pro nějaké dvě doplňující otázky, na které nechám pány, kdo se k ním přihlásí. Myslím, že by nás možná mnohé zajímalo ten DSA a vůbec obecně unijní legislativa pracuje s tím pojmem škodlivý obsah. Jo, v angličtině harmful content, čili jedná se opravdu o obsah plně legální, ale z nějakého důvodu označovaný někým jako škodlivý. A to se možná netýká nebo nebude časem týkat jenom digitálních platform. Jo? Možná se tady s těmito pojmy budeme setkávat i v médiích, jo? V mainstreamových médiích a v médiích regulovaných třeba vašimi radami. Takže já bych se vás jenom zeptal na váš názor a prosím o krátké odpovědi. Jak vy se na to díváte? Považujete to za normální nebo je to v pořádku, že budeme kromě toho legálního obsahu, který je ústavou chráněný, ještě rozlišovat, odlišovat, označovat nějaký škodlivý obsah? Já si zahraju na ďáblova advokáta, abychom to někam trošku posunuli, když tady nemáme ty proponenty a propagandisty škodlivého obsahu jiného než nezákonného. No, jiný než nezákonný škodlivý obsah existuje, samozřejmě existuje, a my si musíme říct, jestli teda chceme až tak razantně do toho vstupovat nebo ne. Ty příklady jsou i z těch běžných sociálních sítí. To je třeba nabádání k sebepoškozování. Trestná je účast na sebevraždě konkrétního člověka, nabádání k sebepoškozování není postižitelné, není zakázané. Nebo třeba, to jsou vlastně to podněcování různé, které není trestné, nabádání třeba k nebezpečným situacím. To jsou ta selfiečka někde na špice mrakodrapu nebo na nějakém lešení, která jsou nebezpečná, která tu a tam končí smrtí, a to jsou potom sledovanější, takhle cynicky řečeno. Nebo je to nabádání třeba k nadměrnému pití alkoholických nápojů, kromě regulované reklamy. Reklama je regulovaná, obchodní sdělení jsou také regulované, ale zbytek, taková ta volná mluva, někde na sociálních sítích regulovaná není, protože se řeklo, že to regulovaná nebude, ale dospělo se k určitému závěru a podloženému třeba určitými výzkumy, to není úplně vycucené z prstu, že prostě některý obsah skutečně je takto společensky škodlivý, ačkoliv není trestně stíhaný nebo není jak zakázaný. Ono pozor na to. My bychom v opačném případě volali pro zvýšení trestní represe, a to, co je přestupkové, nebo vůbec soudní represe. Voláme, aby se delikty rozšiřovaly, no taky dost dobře nejde. Jo? Takže to jsou takové ty měkčí případy, řekněme, které měkčí škodlivosti, které nedosahují úroveň toho třeba trestního stíhání a podobně, ale které jsou obecně tou podstatnou slušnou částí společnosti, jak říká, na základě nějakého faktického dorozumění, nikoli dorozumění s podsvětím, brány jako nebezpečné, jako škodlivé a tím pádem v podstatě z hlediska pokusu závažně tak nežádoucí. Děkuju. Ještě někdo by se s pánu chtěl vyjádřit. Pořád jakoby mířím k tomu, pokud teda je něco škodlivého, co se trestně nepostihuje, ale z nějakého důvodu teda to odlišujeme, tak zase jsme u toho, jestli by teda platformy měly mít právo to mazat, filtrovat a mít za to odpovědnost, anebo to nechat tu odpovědnost na tom dotyčném autorovi toho obsahu. Pardon, máte svůj. No, já jenom upřesním, že to DSA vlastně s pojmem škodlivý obsah nikdo nepracuje, jo? Že on to dělá vlastně velmi tak jako nepřímo skrze právě ty systémové rizika, které mnoho toho škodlivého obsahu jako obsahujou, ale ten pojem tam nikde není. No. S tím, že podle mě, jako, jak říkal profesor Telec, jako určitá míra jako diskutování o tom škodlivém obsahu jako může dávat smysl. Jako problém u těch systémových rizik je, že jsou jako zcela nepředvídatelná a asi dost široká. Jo? Prostě pokud tam je nepříznivý dopad na občanský diskurs, tak já prostě jako si pod tím neumím vůbec nic představit. A myslím si, jako nepříznivý dopad na veřejnou bezpečnost, tak tady u těch pojmů jako právníci už s tím trošku jako umíme líp pracovat, ale třeba ten občanský diskurs, to je prostě něco, co fakt se může vykládat úplně jakoliv. Stejně ta tělesná a duševní pohoda osob, vůbec jako když člověk přemýšlí, jedná se o informační obsah a jak informační obsah může mít negativní závažný důsledek pro tělesnou
pohodu osob. Jo. Tady si říkám, tak, jako, tak ten člověk si něco čte na té sociální síti, něco vidí a teďka, jako, že se mu to udělá špatně a začne zvracet, tak jako, to je tak zhruba to, co se... Krevní tlak, přesně, ale to přece jako, nemá být v závažných systémových rizicích, co musí regulovat jako Evropská komise a co musí jako, vyžadovat o sociálních sítích, která jako, to řešeno. Že já si myslím, že jako v určitý jako, mírný podobě to dává smysl, přesně jak říkal profesor, tyhle ty případy, ale to, co dělá to DSA, tak podle mě jako jde za tu hranici a jde tam docela jako široce a jako nikdo neví, co to vlastně znamená a celý to, se to bude odvíjet od té jako aplikace, interpretace toho práva v těch nejbližších letech a my dneska fakt jako vůbec nic nevíme. No. Moc děkuju. Ještě někdo k tomu? Ne. Takže ještě bych si dovolil poslední dotaz, takový zase praktický, který by nás mohl zajímat. Tady už to dneska padlo, Dan Vávra zmiňoval Elona Muska a asi všichni, kdo jsme tady takový intenzivní uživatelé sítí, vnímáme čím dál větší rozdíl mezi fungováním Twitteru jako opravdu svobodné sítě, která ale to je třeba zajímavý, která tvrdě postihuje dětskou pornografii, jo, což předtím nedělala pod tím předchozím vedením. Zatímco ty ostatní sítě, a teď vlastně aktuálně zase věc ze včerejška, myslím, že Instagram má trošku s tím problém a už se o tom píše i v amerických médiích, že tam fungují nějaké dobře organizované sítě pro šíření dětské pornografie. Těm jako je toto jedno a ti spíš jdou po té cenzuře politických názorů, po tom filtrování toho, co se smí říkat o genderu a o klimatu a takhle těch věcech, ale lidskou pornografii jakoby to není ta priorita. Takže Twitter to má vlastně obráceně, nám to v SOSPu přijde jako sympatické, jo, zdaleka nejsme žádní fanatičtí jaksi obhajovači kultu Elona Muska, ale ten model, který Twitter zavádí, je nám prostě sympatický, uvidíme, jak se to dál bude vyvíjet. A teď tedy aktuální věc, kterou jsem dneska zmiňoval už vlastně na začátku toho panelu. Twitter ohlásil odstoupení od kodexu proti dezinformacím, takže je pravděpodobné, že ani DSA až v srpnu vstoupí v platnost, pravděpodobně nebude úplně respektovat. Tam probíhá dokonce nějaká twitterová přestřelka, kdo jste to viděli, od komisaře Bretona a komisařky Jourové, která jako už teda Muskovi tam vyhrožují a na to on tam, myslím, zareagoval takovým jako emotikonem hovínka. nevím, jak to komentovat. Každopádně moje otázka, teda abych byl už konkrétní, míří tím směrem, co se podle vašeho názoru stane, když tedy Twitter nebude respektovat DSA po srpnu 23, Evropská unie ho zakáže v Twitteru a kdo ho budeme chtít používat, budeme muset použít nějakou VPNku. A pokud se to fakt stane, tak nepřiblíží se vlastně EU režimům, jako je Čína, Rusko, Turecko? Kdo by chtěl? No, tam jako je důležité říct, že ta Evropská komise o tom nemůže rozhodovat úplně sama. Jo? A zároveň jako tím, že to DSA je pořád hrozně obecný, tak jako Evropská komise může přijít s jedním názorem, jako co to znamená, ale ten názor potom bude muset upsat u toho Evropského soudu a tam ta jistota není. Takže to, že to říká jako eurokomisař, ještě neznamená, že to je pravda, že to u toho soudu obstojí. A jinak jako já bych doufal, že když je něco dobrovolný kodex, tak že jako z toho nevyplývají úplně závazná práva a povinnosti, když to člověk odstoupí, no, ale třeba ne, no. No pozor, ten kodex je teďka, on je teda polopovinný, jak cituji paní eurokomisařku Jourovou, řekla polopovinný před několika měsíci, ale to je situace, že teď, když ještě DSA neplatí, ale jakmile vlastně začne DSA platit, tak už vlastně to je v rámci toho. A já jsem už jak i tento DSA, tak on ty kodexy upravuje v článku 45 a pořád mluví o dobrovolných kodexech chování. Ale tady takový jako jeden legislativní zmetek, nebo možná úmysl, těžko říct. V odstavci 2, tak potom tam stanoví, že pokud se objeví ta významná systémová rizika, jak jsme si řekli předtím, tak může komise vyzvat dotčené provozovatele, poskytovatele za a k účasti na vypracování takových kodexů a za b, a to i stanovením závazku přijmout zvláštní opatření ke zmírnění rizik. Takže vlastně jako bavíme se o dobrovolných kodexech chování v odstavci prvním a v odstavci druhém dáváme možnost komise vyzvat stanovení závazku jako k té platformě. No. Takže jako to DSA prostě vyvolává velmi velké množství otevřených právních otázek a tohle třeba jedna z nich, jo. Jakože pokud prostě celá ta rubrika je o dobrovolných kodexech, tak jako
to nedává vůbec žádný smysl. No. Můžu vás to. Mm-hmm. My jsme se o tom hodně bavili a studovali jsme ty, protože my vlastně s těma dobrovolnýma etnickýma kodexama teď pracujeme. Tady byl jediný kodex, to byl kodex České televize, z toho se nakonec všichni nechávají inspirovat v tom domácím prostředí. A co se bavím i se startupáři ze zahraničí, tak je to cesta, kudy prostě se půjde. Půjde se, že vlastně si ty provozovatelé, ty big tech, nebo prostě se dohodnou, přijmou nějaký pravidla hry, dohodnou se nějak s establishmentem a to, co já teďko říkám, ty kodexy, kterými máme možnost vidět, tak jsou velice, a docela mě to potěšilo z hlediska vlastně toho, jak vnímáme politickou situaci, jsou konzervativní. Nejdou příliš za hranu zákona, nesnaží se řídit média skrze etické kodexy, což mě milé překvapilo, že vlastně sami ti podnikatelé říkají, dobrý, tak chcete to po nás, my to uděláme, ale je to víceméně velice, velice vlažný a není to moc omezující. Takže já si myslím, že celá tato debata, jak je to teď legislativně, asi se o tom dá mluvit hodiny, a nicméně ta cesta půjde cestou, prostě, nebo ten směr půjde cestou seberegulace, že prostě si sami určí pravidla hry, někdo to bude dozorovat a budou se snažit ty osvícený státy nechat to prostředí a to odvětví, ať víceméně se řídí samo. Ale nicméně, ať má nějaký výstupy, nějaký výkazy, ať je to přehledný, ať má nějaký pravidla hry, aby to bylo pro ty, kteří vlastně jim dávají možnost podnikat v tom prostředí, tak aby to bylo přehledný. Tak jo, díky moc. A teď už nastává čas pro vás, pro publikum. Mám tady teda Daniela, tak jenom váhám, aby jsme jako SOS sebrali čas vám všem. Já jenom doplnění k těm kodexům. Jo. Já dělám hry, to asi víte, a naše hra, pátý největší trh je Čína, ale ta hra tam nikdy nevyšla oficiálně. Všichni si, Číňani si to kupují přes Hongkong a přes Rusko, přes Koreu nebo přes něco, ale Číňani si udělali k tomu vlastně lokalizaci, což je poměrně obří task, naše hra má prostě asi 100 hodin mluvení. A díky tomu jsem pochopil, jak tam funguje tyhle vlastně kodexy taky. Tam, když někdo něco dělá, tak hru, film, cokoliv, tak tam mají komisi, která následně posuzuje, jestli to schválí. A ta komise funguje tak, že řekne ne. A neřekne proč. A to je celá pointa čínský autocenzury, že nikdo neví pravidla, takže si ty pravidla stanovují všichni sami a stanovují si je co nejpřísnějíc, protože když děláte projekt za 100 milionů dolarů, tak prostě poslední, co chcete, aby pak někdo řekl ne, řekl vám to třikrát a vaše datum vydání se posunulo o 2 roky, než metrou pokus omyl přijdete na to, co jim tam teda vlastně vadí. A samozřejmě při té sebecenzuře, když vám tam někdo řekne ne a neřekne co, tak smažete všechno, co si myslíte, že by mu mohlo vadit. To znamená, že ta cenzura je vlastně mnohem horší, než kdyby oni konkrétně řekli, tady je vidět bradavka a tamhle někdo kritizuje předsedu komunistické strany. Ne, smažete všechno, co by si myslíte, že by tam někoho mohlo naštvat. A to jako je na těch sebecenzurních vlastně principech poměrně dost nebezpečný, bych řekl. Jenom doplní, ano, autocenzura, o který dneska tady nepadlo slovo, my jsme prostě ve světě, kdy se posiluje autocenzura. To je největší nebezpečí, v kterým my žijeme. Tedy ty zásahy digital, tenhle ten act, který se připravuje, jasně, ale se to dá nějaké jako interpretovat a ohybat. A nicméně to, co je rozhodný a co je plíživý, to je jak plíseň, je to, že se bojíme. To je ta autocenzura, která prostě v očem je teď ten dán. A to je to nebezpečí. A o tom bychom se měli tady jaký bavit. Bavili jsme se o tom už dopoledne, nebo ten panel o tom trošku mluvil, že každý si klade vlastně otázku, do jaký míry bude mlčet a držet hubu a do jaký míry vlastně bude něco říkat a čelit prostě nálepkování a jaký reprezentují společnosti. A tam někde roste vlastně to nebezpečný a to se jmenuje autocenzura. Ne každý máme imunitu. Tak, dotazy z publika, tam vidím pána, jestli můžu poprosit třetí řadě. Já vás jenom poprosím o krátké představení vašeho jména a dotaz. A na koho to míříte? Dobrý den, já jsem Václav Vlk starší a někteří mě možná čtou. A už jsem starý pán, takže mám s tímhle zkušenosti. Mohu vás ubezpečit, že tuhle otázku jsme řešili jako mladí kluci už v roce 66. V roce 68 ji za nás kdo si vyřešil? Potom jsme v roce 70 zmlkli všichni,
Pak jsme v Chartě vydávali Infoch, protože to bylo jediné, kde jsme mohli něco vědět. Na mě v Ruzvině řval plukovník STB, že myslet si můžu, co chci, ale říkat budu jenom to, co oni mi dovolej, jinak mě z té Ruzvině nepustěj. A takhle to bude pokračovat. To, co říkáte tady, jak říká tady pan Hřenovský, možná, že a možná, že to nedopadne tak špatně, dopadne to tak špatně. Já jsem to dvakrát za svůj život zažil, teď se to znovu opakuje a ubezpečuji vás, jedinou mám naději, že jednou se objeví někdo jako Infoch, jako Petrů a Petruška Šustrová, dejí pán Boječnou slávu teda obom a budou mít takovou odvahu, že do toho půjdou teda na plný jméno. Ale jiný řešení není, protože oni vystrašejí všechny, jak tady říká pan Vadim Petrov, kterýho zdravím, protože ho čtu už leta. Prostě to dopadne na všechny. Já jsem pak psal svýho času, když mi to bolševici dovolili, do časopisu Chatař. Čili to jako věděli, že jsem signatář a tohle, ale do Chataře, jo, to umíš, tak ti dovolíme. Ale tam běhala taková cenzura, že po mně, potom podezřelým, to četlo 6 lidí. A nejvíc, který to čet, jsem byl já. Rozumíte, tam se bálo napsat, že to udělal ty kachlový kamna, napsal, nepostavil sudeto německý kamnář. A do tohohle se dostáváme a není z toho cesty, podle mě. Málo kdo z vás bude mít tu odvahu mezi tím, já si tiše umřu a dělejte si to, jak chcete, ale nevěřte, pane doktore Hořenovský, že se něco zlepší, anebo že oni. Vědí to velice dobře, co říkají, vědí velice dobře, proč jsou nejasný ty slova, vědí velice přesně, proč se ty slova jedno s druhým vlastně vylučuje. Proč zákon nebo paragraf A říká, jednu věc a paragraf B říká druhou věc, ale v každém případě záměrem je vás umlčet, tedy dneska nás. Děkuju. Tak děkujeme, to byl neúplně optimistický hlas, ale i takové jsou tady si zásadně k dispozici. Prosím. Dobrý den, já jsem další prokletý právník. Jak tady řekl pan poslanec Kobza, mé jméno je Klára Samková. Já bych se chtěla vyjádřit k tomu sousloví škodlivý obsah. Jestliže něco škodí, tak je to zlé. Ale zlo a dobro nejsou legislativní pojmy, jsou to filozofické kategorie. V momentě, kdy se snažíme filozofické kategorie nadspat do právních norem, tak to nemůže podle mého názoru dopadnout jinak než špatně. Z tohoto hlediska také vnímám odkazy na Soudní dvůr Evropské unie, případně Evropského soudu pro lidská práva, jako v podstatě nepřípadné. Dobro a zlo jako filozofické kategorie se mohou charakterizovat a mohou se vydiskutovat pouze ve svobodné diskuzi a to v nejširší možné platformě svobody slova. Svoboda slova je jedním z nejprojudikovanějších kategorií Evropským soudem pro lidská práva a tím pádem i Soudním dvorem Evropské unie, který se zavázal dosavadní judikaturu SLP v podstatě ctít a dodržovat. Dostáváme se tedy přesně do té situace, kterou můj vzácný předřečník nastínil, totiž do vzájemného rozporu dvou formací, filozofické a právní. Podle mého názoru, jakmile bude jakákoliv omezení svobody slova, tak to nemůže skončit přesně jinak, než můj vážený pan předřečník řekl. Ještě poslední připomínku.
Právo má povinnost být srozumitelné a jenom srozumitelnost práva umožňuje jeho vykonatelnost. Já se velmi omlouvám, možná, že už stárnu a hloupnu a Alzheimer už na mě útočí, ale já se obávám, že když jsem poslouchala pana doktora Hořeňovského, tak je úplně nad moje možnosti běžného uživatele s dvěma doktoráty z právní teorie zaručit, že budu schopná dodržet tato pravidla. Děkuji. Tak děkujeme. Zatím jsme měli teda dvě připomínky a žádný dotaz. Je tady nějaký dotaz? Tak vzadu prosím, poslední řada a Libor Vondráček. Dobrý den, já se nebudu představovat jako prokletý, ale právník snad. Jo, měl bych dotaz, protože tu taky máme právníky a můj dotaz zní, jestli dokážeme sformulovat něco podobného jako zbraňaři, protože když nám evropská legislativa začala sahat na zbraně, seděl tady pan Hraba, který zařídil, že máme v listině článek, že občané teda mají právo chránit zdraví a život sebe a někoho jiného se zbraní v ruce. A obávám se, že něco podobného budeme muset vymyslet i v případě svobody slova, protože pan náměstek nás sice ubezpečoval, že v DSA se píše pouze o tom, že se teda má moderovat a mazat nezákonný obsah, ale vaše ctihodná společnost upozorňovala na to, že nezákonné by mělo být podle představ současné Evropské komise právě i publikace harmful content. Minimálně tohleto konzultovala s občany jako nějaký svůj záměr. Takže přestože v DSA slovo harmful content nenajdete, tak podle představ Evropské komise by se to mělo zařadit mezi mezinárodní trestné činy, čím se to samozřejmě dostane do legislativy a potom se můžeme tady spolu hádat, jestli mě se teda udělá špatně z toho velice zraňujícího obsahu, když někdo napíše na internet, že Sparta prohrála se Slavií 5-0. Pro mě je to hodně harmful content, takže já bych se nerad do takového stavu dostal. Máte nějaký nápad, co udělat v legislativě za opatření, aby jsme se tomuhle ubránili? Pane Kolko, já se pokusím odpovědět. A víte, co udělat do budoucna? To tady je v těch 6 bodech, ale to vláda nepřijme. Jako. Takže snažíme se teď říct, co můžeme asi udělat teď. A zase na to potřebujeme lidi. Jo. A oni jsou teda, tak každý máme nějaký jiný v dispozice třeba. Je tady určitá možnost, kterou dává smlouva o Evropské unii samotné. Některé státy na to odkazují. A to je, tuším, článek 4, takzvaná national identity. To znamená, že Evropská unie se závazala ctít národní identitu vysokých smluvních stran, nebo nějakých členských států, ale vysokých smluvních stran, která spočívá v základních ústavních a politických systémech těchto stran. No a základní politické ústavní systémy samozřejmě obsahují i také základní práva. Jo, včetně teda svobod a tak dále. To znamená, že by se muselo akcentovat, a to je více politická otázka, ta než úplně právní, ale více akcentovat tu takzvanou national identity, která ovšem znamená spíše státní identitu, tady než nějakou národní ve smyslu národa jako takového. A postavili prostě na tom, že tady součástí české identity, ústavní identity, je v rámci politického systému určitá svobodomyslnost, která se také odvíjí mimo jiné z toho, co jsme tady zažili v těch minulých režimech různých a co tady ti západnější Evropané třeba v takovéto podobě neměli. Na tom lze stavět jednak politicky, jednak na tom lze stavět i právně v rámci určitých řízení a my s těmi řízeními dneska už ohledně DSA nic moc neudělali. Tam totiž bylo možné, že každý, ale pozor, každý, kdo tady sedíme, tuším, že do 2 měsíců mohl pohrat žalobu k soudní dvoru v Lucemburku. Jo? Já jsem to četl teda cestu až ve vlaku kam do Budapešti a pak mě zbývalo asi 14 dnů a z toho ještě jsem byl 3 dny v Africe potom. Takže jsem, a to se nedalo prostě stihnout, jako, ale každý jsme to mohli udělat, i státy to mohli udělat. Dneska se státy, nikdo to neudělal. On to nikdo nečte pořádně totiž, jo? Já jsem to četl až potom a pak jsem si všiml, že oproti návrhu komise je to úplně jiný. Teda, jako.
A číst se to nedá teda jako, vůbec ne jako. To je jako GDPR, ještě horší snad jako, se nedá číst. A takže dá se to potom eventuálně řešit v rámci předběžných otázek, které by už ovšem musel předložit český soud svým dvoru v Lucemburku, když se o to zrazuje trošku v různých věcech, ale tady by ta možnost byla. A hlavně to tlačí prostě na tu national identity, v čem vlastně spočívá, jo, tady u nás, a jak je ústavně krytá. A je tam už ten jeden velký průšvih, že prostě, jak jsme zmiňovala, ta listina lidských práv EU prostě nezná ta výslovná omezení svobody projevu. Jako známe znání právo, jak judikuje SLP, jak máme u nás listě, nezná, tam jenom proporcionalita, to je prostě byrokraticko-úřednicky, co se hodí, to se hodí, musíme to jenom proporčně odůvodnit, tady není to úplně nesmyslné, to být nesmí samozřejmě, ale v podstatě cokoliv. Když prostě řeknu, že prostě znepokojování lidí, příspěvky znepokojujícími prostě, je prostě proti této hodnotě a je tady nějaká nezbytnost, kterou si prostě obhájím, že mám tady x prostě bakalářek mediálních studií, které jsou prostě rozjitřené. Teď to říkám asi trošku sexisticky, ale on to můžou být samozřejmě kluci rozjitření, spíš to byly ty holky, a které prostě dělají paseku ve státě. Ale cesta by tady byla. A teď ještě tady toho, kdo to udělá. Díky. Já ještě doplním před dotazem, myslím, na vás. To, že to nikdo nežaloval z České republiky, to je samozřejmě jedna věc, to asi by se těžko hledal ten subjekt, ale když si vzpomínáme na to, co se dělo před rokem, když jsme před těmi prvními verzemi DSA varovali a pídli jsme se po té české pozici, kterou teda myslím, že MPO vlastně vytvářelo, tak tam vlastně nebyla ani žádná polemika, tam ani vlastně ČR nerozporovalo žádnou tu část a třeba proti Maďarům nebo Polákům jsme to prostě odsouhlasili bez jakéhokoliv příznaku nebo návrhu na změny. Takže prostě to je taková ta klasická věc, že se tady pláče nad unijní legislativou, která už je samozřejmě schválená, nic se s ní nedá dělat. Ale když je ještě doba s tím něco dělat, když se prostě varuje, a my jsme třeba ten prapor zdvíhali, tak nám prostě říkali zbytečné, plašíte, dezinformace, takhle to hrozné ani nebude. Jo, a to se opakuje skoro u všech těch témat. Ozřík Užílek ještě chce? Děkuji. Já potom v dalším panelu budu mluvit nejvíc na téma rozpolcenosti české debaty o svobodě projevu, která si myslím, že ta samotná rozpolcenost je příčinou většiny jevů, který tady kritizujeme, a velké nepochopení vůbec jako těch věcí. A abych teďka v téhle debatě teda se držel pokynu a položil otázky, tak abych této situaci pomáhal, tak položím tři otázky, zejména pro pana dva právníky. První je, jestli ten koncept, že cenzura je pouze zásah veřejné moci, je udržitelný, tedy ptám se, jestli se to nemá redefinovat, navazuji na článek 17 listiny, a že cenzurou je zásah, řeknu to lidově, silnějšího hráče v tom poli, kde jde o svobodu projevu. Je nějaké pole šíření informací a tam je nějaký hráč, který je silnější a ten zasáhne. A myslím si, že je už překonaná doba, kdy se to mělo vztahovat jenom k veřejné moci. To je jako jedna otázka. Druhá otázka je, jestli ten koncept, že když si někdo vytvoří svůj projekt biznisový, tím myslím určité sítě třeba, ale obsahem toho projektu je nabídnutí veřejného prostoru, tak jestli dále požívá jako v určitém smyslu té soukromosti toho podnikání. Čili zase to zpochybňuji velmi značně, tvrdím, že on v tu chvíli se rozhodl svobodně podnikat v něčem, kde na sebe se rozhodl vzít kamizolu, která je ušita z těch veřejných záruk svobod. A stát má právo mu do toho zasahovat, že porušuje tyhle ty věci potom. Olřichu, já se omlouvám, ty dvě otázky myslím, že budou dostačující, budu pokračovat v druhém panelu. Posledních pět minut, takže pánům dám každému 2,5 minuty, jestli můžu.
Já bych zkusil u té první. No, jednak tak ten koncept cenzury je si překonaný, pokud to bude jenom zasahování státu nebo jiných orgánů veřejné moci. To zasahování může být nepřímé, ale zatím to nikdo ještě takhle nepřekonal, ani nevím nějak judikaturně. Samozřejmě ten problém se vytvořil trošku jinak, ale ono to je v tom, že prostě tady některé ty nadstátní hospodářské korporace obchodní jsou silnější než státy. To je realita, jako tady toto. A samozřejmě jsou i postupy a politické návrhy, jak tomu čelit. Zase bychom museli najít lidi, kteří by byli schopni ochotni tomu čelit. A zatím se to drží v tom směru, že se nejedná o cenzuru, pokud je to zneužití hospodářského postavení silnější smluvní strany oproti slabší smluvní straně. Slabší je ten uživatel, spotřebitel, zákazník těchto služeb i ten konečný příjemce. Ne, ledaže by tam byl někde skryt aspoň minimálně nepřímý zásah orgánů veřejné moci. My si s touto definicí, to jako tradiční prostě od jak živá, možná bychom si ještě budeme vzpomínat na ty slušné CK cenzory, které byly předvídatelní. Jak se vypořádáte s nezcizitelností základních práv? Nelze je prodat? No, vypořádám se s ní, no, takže to, teď to neberte jako můj nějaký osobní názor, tak to trošku odpinknu, protože, ale jasně, že, protože ta základní práva působí právě vůči občanům, vůči veřejné moci, vůči státu, nebo potom i mezinárodní organizaci. No a jedině nám na to napomáhá občanský zákoník, který říká, že se musí vykládat ústavy občanského práva, jiným jsou i v duchu tady těchto práv stanovených listinou základních práv a svobod. A potom tam máme celou řadu vynikajících ustanovení, že to známe právo práce o vlastní štěstí. No a pak tam máme taky hezkou věc, že každý je povinen respektovat, nebo se brát na vědomí, jak si svobodné rozhodnutí jiného žít si podle svého. Že já si budu žít svého na internetu, až získám závislost, je to můj prostě problém. Ano, může tam být stanoven nějaký malus z hlediska veřejného zdravotního pojištění, až mě budou z toho léčit, jako, a to jsme jde úplně jinde. Takže to jsou otázky dost jako podstatné, ale momentálně asi se tolik nemusí řešit, protože hledáme prostě za to nějaký ten zásah prostě toho úředníka a my ho v podstatě najdeme. Jo, tady vždycky. Zrovna u toho DSA ho najdeme. Ta Evropská komise má obrovský prostor a ten poskytovatel musí mít ty útvary součinnost těm osobnou náležitosti, jsem nespomněl si úplně přesně. A to je ono, tam je ten kanál. A to jsou zásahy orgánů veřejné moci, jak vyšity tady toto. A tam je potom žaloba do Lucemburku. Tak a poslední slovo, Jan Hřiňovský. Já bych to nezdržoval, tak odpovědi jsou ano a ano. Dobře, přátelé, máme krásně za chvilečku 15. Já děkuji všem panelistům, Vadimu Petrovovi, Pavlu Matochovi, Janu Hořeňovskému a Ivo Telcovi a vám za trpělivost.